rychlé přenesení hry. Hosté znovu budou chtít ukázat svůj tradiční bruslivý hokej a nakonec to je vedoucí branka. Čas 5.50 letošní sezóny. Tak ještě jedno, pojďme po stopách celé akce. Machovský neudržel puk, no a ideál. Tady teď z pozice obránce sjel až do rohu, tam si vyměnil kotouč s Rachunkem a pokračuje útok Karlových Varů a dorážky a gol! David Grieger otevírá skóre zápasu. Podívejte se, Grieger tam byl sám, nehlídaný a... Rachunek. Ještě mu za branku Jiskra, dostává kotouč. Přirávka, Pivanko, je to 2-1! KV Arenu po druhé v dnešním zápase. Dobrou práci odvedl Jiskra společně. Na jaké úrovni je v letošní sezóně ty spod Extraliga? Kdo by to byl? Ještě pár zápasů zpátky řekl, ale teď je pozor, protože Karlovy Vary. Čtvrtý gól Davida Griegera v téhle sezóně. Tam si třineční nedokázali. Kangasny je mi Rachunek na modré čáře, osamocený Hutula, dělá si prostor na střelu Rachunek. Rachunek pálí, ještě přihrávka, dobrá kombinace, hosté dávají gól. Tady vidíme Rachunka, který přihrává, Jiskrova zadovka a zde úplně osamocený David Grieger. Grieger s Rachunkem, situace 2-1, Rachunek Grieger, gól! Vypadalo to, že Kovář se včas stihl přesunout, ale... Je to jubilejní 10. bod v 11. utkání, ale tady zase nedůslednost hráčů Sparty při návratu z útočného pásma a velká škoda pro Kováře. Opět ukázka úžasné disciplíny a obětavosti karlovarských hráčů, kteří znovu míří kupředu. Rachunek! Rachunek a Grieger dává gól! Výborný střelec, ale hlavně drží hůl na pravou stranu, stejně jako Rachunek. Podívejte se, pěkně do hry pravák a úplně stejně střílející David Grieger. A pozor, tady je Grieger. Grieger v úniku a je to 4-4. To jsou věci. Grieger to udělal hodně chytře. No a máme srovnáno. Puk na Kubíka nedostal. Grieger neobešel Hovorku, ale navazuje na něj Ondřej Procházka. Grieger znovu spěchá do zakončení. David Grieger dává gól a Vary znovu vedou. Další multibodový zápas pro Davida Griegera. Bilance 1+1 zatím. Podívejte se na situaci, do které se dostal Mikuláš Hovorka, který se vůbec nestihl vrátit s Davidem Griegerem. A ten hrál na Havlína, Grieger, Kangasniemi. Rachunek si bere kotouč, má to na backend, takže zkoušel přihrávat a teď co? Byl to gól nebo ne? Byl to Tomáš Rachunek, kdo měl kotouč na svého kejce, jenom nahodil. No. Velmi ohrožujícího Jiskra. Předává Procházkovi střela a dorážka ještě v podání. V ne úplně dobré pozici bylo to poté.